Ve dvou galerijních prostorech města Třince vystavují tři autoři. V třineckém evangelickém kostele vystoupily polské školní sbory z blízkého okolí. A dozvíme se, jak a čím na konci zimy krmit ptáky. Dobrý den, vítám vás u jubilejního už 800. vydání třineckého magazínu. Ve středu 20. ledna byla na Třinecké radnici pracovní schůzka za účasti zástupce Ministerstva pro místní rozvoj. Hlavním tématem tohoto setkání byly veřejné zakázky a jejich zadávání. Setkání v Třinci je dalším krokem, kterým úspěšně pokračuje tzv. Třinecká výzva, iniciovaná starostkou města v loňském roce a do které se zapojila řada osobností nejen ze zástupců obcí a kraje. Třineckou výzvu jsme vyhlásili 11.11. v loňském roce a cílem bylo spustit odbornou, ale i politickou diskuzi, že zákon o zadávání veřejných zakázkách, tak jak je připraven, je velkým problémem pro nás, pro veřejné zadavatele. Na jedné straně obce vědí, co chtějí stavět, mají hotové projekty, včetně stavebních povolení, mají finanční prostředky díky dotací z Evropské unie a přesto se veřejní zadavatelé trápí při výběrových řízeních. Chceme jasná pravidla, tak abychom veřejní zadavatele nedávali hlavu na špalek, ale hlavně také chceme, aby byla shoda dozorových orgánů. To znamená například analytického útvaru Ministerstva financí, Úřadu pro hospodářskou soutěž, samozřejmě Úřadu regionální rady, tak abychom nedostali korekce dotací, sankce z těchto orgánů a ne to bože skončili například před soudem. Listopadová třinecká výzva zaujala i Ministerstvo pro místní rozvoj a jejich pracovníky, kteří mají na starost přípravu zákona o veřejných zakázkách. Schůzka byla nejdříve v Praze a pak i v Třinci. Vedoucí metodického oddělení Ministerstva pro místní rozvoj Vladimír Studnička na radnici prezentoval všem zúčastněným aktuální stav legislativního procesu k chystanému zákonu o veřejných zakázkách. My jsme dali dohromady tým, jednak právníci tady z Městského úřadu v Třinci, samozřejmě další ti, kteří se podíleli na přípravě třinecké výzvy, z Moravskoslezského kraje pan hejtman nám dal k dispozici zakázkáře z Moravskoslezského kraje. Byl v tomto týmu i člen rozkladové komise Úřadu pro hospodářskou soutěž, kde jsme diskutovali o tom zákoně a požadovali jsme a chtěli jsme vysvětlit to, co nám není jasné, případně co tam my, veřejní zadavatelé, potřebujeme. Má to velmi plodná schůzka. Všichni zúčastnění se shodli, že pracovní schůzky na téma veřejných zakázek budou pokračovat. Prostřednictvím třinecké výzvy chce starostka i nadále prosazovat, aby zákon, který má být účinný už v dubnu, dal jasná a přesná pravidla i metodiku. V polovině ledna bylo v naší republice pravidelné sčítání vodního ptactva a uskutečnilo se také na Olši na Třinecku. Sčítání vodního ptactva se v České republice ornitologové věnují od roku 1966. Tady tuto akci vlastně pořádá Zemědělská univerzita ve spolupráci s Českou společností ornitologickou a je to součástí jedné mezinárodní akce, která se nazývá Mezinárodní sčítání vodních ptáků. Účastní se jí v podstatě většina států v Evropě a je do nich zapojeno asi kolem 11 000 dobrovolníků. Cílem této akce je zmonitorovat početnost zimujících vodních ptáků nejenom na plochách, ale samozřejmě i na potocích a řekách. Akce proběhla 16. a 17. ledna, tedy o víkendu, s tím, že tady v Moravskoslezském kraji koordinujeme sčítání na řece Olší, která byla pokryta kompletně celá. Zajímavé byly výsledky oproti předchozím rokům, protože většina vodních ploch byla zamrzlých a tím pádem ptáci samozřejmě byli na nezamrzlých úsecích řek, takže dá se říci, že oproti předchozím roku máme jak větší počet druhů, tak i větší počet ptáků. Na úseku řeky Olše mezi Třincem a Karvinou byl zjištěn rekordní počet vodních ptáků. Nejvíce bylo divokých kachen. Třeba na úseku mezi Třincem a Českým Těšínem 917 kusů a dohromady na celém úseku od Třince až po Karvinou bylo rekordních 1342 ptáků celkem, což je poměrně dost. A zajímavost je, že nejvíce kachen se zdržovalo právě v oblasti Třineckých železáren. Pod lokalitou Třineckých železáren se nachází i pravidelné nocoviště kormoránů.
Před několika lety zde ornitologové napočítali 700 ptáků, letos ale byli na celém sčítaném úseku pozorováni jen 4 jedinci. Méně bylo také volavek popelavých, na obou úsecích jen 16. Objevily se i vzácné druhy, jako třeba volavka bílá. Byla zjištěna v počtu 6 kusů a krásně jsme to měli rozdělené. Na úseku mezi Třincem a Těšínem byly 2 a mezi Těšínem a Karvinou byly také 2. Výsledky sčítání opět potvrdily, že řeka Olše je významným zimovištěm vodních ptáků a také prostředím pro mnoho dalších druhů živočichů. Ornitologa jsme se ještě zeptali, jak je to s krmením ptáků v zimním období. Hlavní zásada je nedávat ptákům zbytky od stolu. To znamená nejídla kořeněná, stará, zhnilá, stačí prostě obyčejná semena slunečnice nebo třeba nějaký tuk. Spousta různých krmících směsí se dá dneska koupit, třeba i ve Zverimexu nebo v drogerii koupíte taky. Takže opravdu stačí tady tohle. Ptákům je třeba sypat pravidelně, ale i v době, kdy se oteplí, ať si na krmítku zvyknou a zdržují se o tom blízkosti krmítka, protože oni nejenom, že se přiživují na tom krmítku, ale samozřejmě čas vlastně stráví tím, že sbírají potravu i okolo, takže je třeba prokázáno u lesníků, kteří takhle krmili ptáky v lesech, kde byly napadeny škůdci, že ta početnost klučů se snížila, takže i vám třeba na zahradě tohle může být pozitivní, kdy právě třeba sýkorky vybírají různé housenky, larvy ukryté pod kůrou a vlastně jsou to potenciální v uvozovkách škůdci. Takže pomáhejme v zimě ptáčkům a oni se nám odvděčí péčí o stromy. I v novém roce se mohou milovníci umění těšit na dvojitou dávku umění v galeriích města Třince. Tentokrát ve dvou prostorech v knihovně a Trysii vystavují hned 3 umělci. V galerii v knihovně je výstava Vystřihni co nejpečlivěji, na které můžete vidět komiksy od Venduly Chalánkové, které jsou vytvořeny formou koláží na papíře. Její práce je zastoupena i ve sbírce Národní galerie. Inspiruji se tím, co se mi v životě děje, co mě vlastně potkává, nebo co mi kamarádi tak jako řeknou. Autorka v knihovně vystavuje široké spektrum svých komiksů, od těch prvotních až po nejnovější z loňského roku. I když jsou to vlastně jenom ty vystříhané barevné papíry, tak ten vývoj tam je. Že vlastně ty starší komiksy, tak tam jsou ty postavičky takový hodně jednoduchý a stylizovaný a ještě jsem je předtím třeba obtahovala. A teďka už je mám jenom vystříhaný z těch barevných papírů jenom v těch geometrických tvarech. Součástí expozice v knihovně jsou také obrazy jejího pedagoga Mariana Paly, který je nejen výtvarníkem, ale také spisovatelem. Já už 40 let maluju hlíno. To je obyčejný, vemu krtinec, přidám Duvilax a maluju. Je to zadarmo a je to jak od voleja. Kromě krtinců ke své práci využívá i slepičince a jiné podobně mazlavé materiály. Autor hledá inspiraci ke své práci v okolním světě. Co mě napadne? No tak podle toho vždycky tam, kde zrovna žiju. Tak teďka žiju na vesnici, mám slepice, takže slepice malují to, co je kolem mě. V galerii v Trysii je expozice s názvem Neorauš. Své kresby a objekty zde vystavuje Libor Novotný. V současné době je asistentem v ateliéru kresby na Ostravské fakultě umění. Výstava se týká takových jako asi 3 kresebných celků, který zpravidla moc nevystavuju a hlavní takový, že se snažím spíš na té výstavě porovnávat jednotlivé přístupy. Takže bych to mohl tak jako popsat jako jedna část jsou objekty, kde to mám všechno přesně dopředu vymyšlený a vlastně pak už jenom fáze nějaký realizace. A jedna část kreseb jsou takový důsledně šrafované kresbičky, kde vlastně mám přesně taky naplánovaný, jak dopadne výsledek, ale potom vlastně to nechávám nějak procesuálně plynout. A třetí část, co je za mnou nejnovější, která je úplně taková volná hra, kde naopak to je úplně bez přípravy, mám jenom trošku jako danou metodu a je to taková volná hra s tím, jak to vlastně v průběhu práce se to může jakkoliv měnit. V objektech se autor snaží využívat fyzikální anebo přírodní principy, jako je třeba gravitace nebo tání ledu. Pracuju třeba s věcma, jako je růst nebo imitace růstu, nebo v těchto objektech to je nějaký magnetismus, nebo naopak naše smysl a zkušenost, že když bychom tam potom mrkli, tam je vlastně váza, která je vytvořená jenom rozrotováním nějakého tvaru a vlastně tím, jak se ten tvar točí, tak vytváří iluzi pevného skleněného tvaru nějaký vázy. 11. února se můžete zúčastnit galerijní animace pro veřejnost k výstavě Neorauš, kterou povede Katarína Kluzová. Obě expozice budou v Třinci do 3. března. Pedagogické centrum pro polské národnostní školství Český Těšín uspořádalo v úterý 19. ledna v Třineckém evangelickém kostele koncert, na kterém vystoupily školní pěvecké sbory ze Záolží.
Koncert se poprvé pořádal na jiném místě. Předchozích 11 ročníků bylo v kulturním a společenském středisku Střelnice v Českém Těšíně. Akce se vždy koná co 2 roky. Pierwsza edycja odbyła się chyba w roku 2002, kiedyś była z zarządu głównego PZKO. W tej chwili jego organizatorem jest Centrum Pedagogiczne i Polskie Towarzystwo Artystyczne Ars Muzyka z Czeskiego Cieszyna. Po raz pierwszy odbywa się w godzinach wieczorowych w kościele. Jest to właśnie z tego powodu, żeby chóry się spotkały, żeby wysłuchały siebie nawzajem. Ta akcja zawsze była w godzinach dopołudniowych, ale postanowiliśmy na zebraniu metodycznym, że fajnie by było, gdyby zobaczyli też to, co robią dzieci i inne dzieci, inne chóry, żeby zobaczyli rodzice, dziadkowie, cała rzesza innych ludzi. Původně se koncert organizoval v březnu. Letos poprvé sbory společně vystoupily už na začátku roku. Speciálně spotkaliśmy się jeszcze w okresie, kiedy możemy śpiewać kolędy, bo tak jest do gromnice. I chóry w swoich repertuarach uwzględniły to i śpiewają kolędy też. V Třinci celkem vystoupilo 9 pěveckých sborů z mateřských, základních a středních škol z 5 měst. Českého Těšína, Hnojníku, Vendrině, Bystřice a Jablunkova. Przygotowali jsme właściwie 2 chóry niższego i wyższego stopnia i z krótkim świątecznym programem tutaj przyjechaliśmy. Mamy oczywiście kolędy tradycyjne, bo szczerze mówiąc każdy czeka właśnie na te kolędy tradycyjne. Oczywiście mamy również kolędy, które nie są znane szerokiej publiczności. Przygotowaliśmy sobie 2 części z ceremonii of Carols Benjamina Britena. Z moim chórem, bo to jest jedyny chór tutaj, że tak powiem, szkoły średniej, inaczej to są chóry szkół podstawowych. Nasz zespół, podobnie jak większość repertuaru, miał kolędowy, tylko rozpoczęliśmy Antoninem Dworzakiem i napadlymi pieśniami z cyklu W przyrodzie. Organizátoři by chtěli uspořádat příští ročník koncertu opět v kostele, ale zase na jiném místě a v jiném městě či obci. Děti ze základní a mateřské školy na Karpentné si minulý víkend užili kulík, který pro ně zorganizovali lidé ze Sdružení rodičů a přátel školy na Karpentné, její zaměstnanci a další. Na kuliku, který byl už 6. v pořadí, se za traktor připojilo 13 saní. Kromě několika hodinové jízdy na saních nechybělo dobré jídlo a pití a skvělá nálada. Připravili jsme pro vás další díl pořadu Na návštěvě u sousedů. Uvidíte v něm třeba bělskou demonstraci na podporu demokracie v Polsku, tříkrálový průvod, rokové Vánoce v Žilině nebo začátek masopustu. Na návštěvě u sousedů můžete zhlédnout po těšínských křesťanských minutách nebo na našem webu. To je ze společenské části magazínu vše. Nyní je na řadě sport. Přeji vám hezký den a brzy opět na viděnou.